Sebastian Ogier, šestinásobný mistr světa v rally a nástupce legendárního Sebastiana Loeba. Ve WRC byste v současnosti těžko hledali větší osobnost. 2 roky dělal Ogierovi závodního inženýra v týmu M-Sport Čech, Milan Poláček. Může se zdát z televize, že se je arrogantní nebo že nepřístupný, někdy třeba i takový nevrlý. Moje zkušenost s ním je právě úplně opačná. Je hodně komunikativní, dokáže si říct, co bych s tím autem chtěl udělat a jakým směrem to auto dál vést. Ogier získal v letech 2013 až 2016 4 tituly mistra světa v barvách Volkswagenu. Poté se ale německý tým z WRC náhle stáhl a rodák z GAPu si musel hledat nové angažmá. Úřadující šampion měl na výběr. Nakonec zvolil soukromý britský tým M-Sport. K radosti Milana Poláčka. Jsem do M-Sportu nepřišel, jenom se svést, protože nepřišel za penězma. Ten M-Sport mi v podstatě nemohl nabídnout tolik peněz v té době. A bylo to spíš o tom najít tým, kde bude v pohodě, jak po osobní stránce, tak po té sportovní stránce. Myslím, že si vybral M-Sport z toho důvodu, že cítil potenciál. Taková ta čistá radost z toho závodit nebo být opravdu v tom boji o ty příčky nejvyšší, tak podle mě to byla jedna z klíčových vlastností, které rozhodly pro to, aby se opravdu do toho M-Sportu šel. V M-Sportu vypuklo před sezónou 2017 obrovské nadšení. Do malého týmu s rodinnou atmosférou přišla soutěžácká superhvězda. M-Sport do té doby tolik úspěchů neměl. Samozřejmě v rally hodně dlouho vyhrál tituly, ale ten jezdecký titul tam nikdy nebyl. A ze sebem v podstatě byla největší šance získat ten titul. To byla ta extra motivace pro všechny, nejenom pro nás inženýry, ale samozřejmě i pro kluky na dílně, až v podstatě po skladníky. Všichni tím začali žít, takže všichni do toho šli po hlavě, což je vidět i na vyjádření Malcolma. A když Seb přišel, tak takovou radost, jakou projevoval Malcolm, tak jako tu už jsem dlouho neviděl. A myslím, že to bude jeden z těch historických záběrů, kdy Malcolm oznamuje všem svým zaměstnancům, že se mu podařilo získat Seba. One small thing. Sebastian Ogier will be driving for us next year. Sebastian Ogier začal pomáhat M-Sportu hned ve dvou rovinách. Jako profesionál věděl, jak posouvat vůzku předu a úplně každý v týmu mu chtěl vyjít vstříc. Toto je jeden faktor, kdy tam přijde taková osobnost, které každý chce pomoct. Ta druhá věc je, že se má tolik zkušeností, dokáže to auto takovým způsobem cítit, dokáže říct, co tomu autu chybí, jakým směrem bychom se měli vydat. A to je ta druhá část úspěchu, tím, čím on posune ten tým dál. Čím je ale Sebastian Ogier profesně starší, tím více se chce věnovat rodině a může si to dovolit. Často se tak stává, že na závody dorazí mezi posledními a opouští je zase jako první. Seb má malého syna, krásnou manželku a samozřejmě chce s tou rodinou trávit co nejvíc času, tak jako každý z nás. Jediný rozdíl je, že on je v takovém postavení, že to může dovolit. A konkrétně M-Sport mu v tom vycházel opravdu vstříc, že se mohl přijet později na tu rally. V podstatě okamžitě, jak skončila rally, tak odlétal. Dokonce jsou takové příběhy jako 2018 v Mexiku, kdy v podstatě odjížděl z finální rampy na motorce za doprovodu policistů na letiště, aby stihl soukromé letadlo domů. Nikdy se ale tak neděje na úkor kvality výkonů v soutěžích. Ogier zůstává maximálně koncentrovaný a spolehlivý. Právě tyto vlastnosti jej u M-Sportu dovedly k titulům v letech 2017 a 18. Ale byly to také kvality vozu Ford Fiesta WRC. Jakými přednostmi se může tento speciál pochlubit? Jedna ze silných stránek právě Fordu, tady současné generace, tak je výdrž a je taková univerzálnost.
To auto je spolehlivé, my jsme velmi málo odstoupili na technický problém, což se ukázalo právě v tom roce 2017, kdy Thierry měl několik technických problémů. Některé byly vynucené, protože jel na hranu, některé byly méně vynucené a neměly se stát, aspoň z mého pohledu jako inženýra. A to byla právě nakonec ta výhoda, kterou se měla a získal ten titul. Ve výsledku i loňská sezóna 2018 Sepp měl výhodu v tom, že dojel. Austrálii měli všichni problémy, ale Sepp těch problémů měl méně než všichni ostatní, dojel do cíle a byl mistrem světa. Ožierova práce u M-Sportu ale závoděním nekončila. Snažil se získat tovární podporu Fordu a vývoj speciálu tlačil kupředu. Sepp celou dobu, co byl v M-Sportu, tak se snažil zatáhnout Ford a víc do té spolupráce, dát víc prostředků jak na vývoj, tak na provoz toho týmu. Bohužel v té době Ford nemohl slíbit, jak bude dál postupovat. Nejspíš neměl ani tolik prostředků, které by mohl investovat. Ford se tedy k M-Sportu plnohodnotně nepřipojil a tak se Ogier rozhodl hledat od sezóny 2019 novou výzvu v novém týmu. Jako Francouz se rozhodl pro francouzskou automobilku Citroën. Volba francouzského týmu je potom víc než logická. Vrátit se tam, kde vlastně z rally začínal, má to určitou symboliku samozřejmě. Všechno to zní jako pohádka, ale Ogier se vracel do týmu, který v sezóně 2011 opouštěl po neschodách. Proč se tedy po 7 letech rozhodl znovu navázat partnerství? Změnilo se prostředí, změnil se šéf týmu, takže v tu chvíli už to pro něj bylo schůdné a Citroën nabídl i tu finanční stránku, nabídl jak vývoj, tak závazek na další 2 roky a to rozhodlo. To Ford nemohl nabídnout v té době. A jak tedy na 2 sezóny se Sebastianem Ogierem vzpomíná M-Sport a inženýr Milan Poláček? Určitě to byl jedny z 2 nejlepších let a zatím mojí kariéře. Samozřejmě, já to tak, jak říkal Malcolm, ty 2 roky byly opravdu vyčerpávající. Na druhou stranu si myslím, že by je nevyměnil za nic jiného na světě.